co se dělo, když se nic nedělo. Čiže po našom, co se dělo, když se nic nedělo. Když se nic neděje, tak se toho děje vlastně nejvíc. Stihli jsme připravit množství dalších plánů, které jsme pak upravili. And change the plans, reschedule everything. Analýzu a sestavit si dlouhodobé cíle. Plánování toho, co budeme dělat, až budeme moci něco dělat. Několik plánů. Ano, nakonec to bude úplně jiná 6-7. Tady se třeba vyrábí scéna, loutky do nového představení, které se začne zkoušet. Rekonstruujeme divadlo, malujeme, vrtáme, řezáme, uklízíme. Taky jsme měli okna. Že vytvoříme menší divadlo pro 10 lidí. Ten sen jsme měli už dlouho. A nafotil se celý fundus, nejen nábytku, ale částečně i kostýmu, takže až přijedou příští výtvarníci, tak se nebudou muset těmi sklady reálně procházet. A Národní divadlo se naučilo v jednu zásadní věc, a to je pracovat s technologiema. Leco zde vyřešit Skypem, leco zde vyřešit nějakou poradou virtuální, leco si můžeme poslat. Což v případě divadelníků je něco naprosto neuvěřitelného. A naučilo nás to i to, že vlastně to, že divák přichází k nám do divadla, že vlastně vůbec nie je samozřejmost. Divadlo je divadlo. Protože jsme nejen mysl, ale i tělo. Divadelníci jsou schopni opravdu vymyslet lecos, včetně toho, že vlezou třeba i do oken. Even if it's an apartment or an open field or a huge concert hall. Chci dnes do divadla a protože jsou zavřený, tak beru klíč od auta a jedu do art parkingu do Halošovic, kde dneska Geisleri hrajou představení v Borůvčí a myslím, že na 1. května lesní erotická němohra ideální volba. Nějaký posraný. A začali jsme si uvědomovat, že potřebujeme víc času sami na sebe. Budu asi se rád vracet do těchto míst, takhle do lesa. Určitě nám to dává příležitost zbavit se spousty provozních stereotypů. Čas si uvědomit, že divadlo není svět. Jakou úlohu v tom místě nebo v obci, ve společnosti, kde působíme, jakou plníme. Ale také jsme si mohli uvědomit, že občas ten svět je takové malé divadlo. Když se nic neděje, tak se vlastně přemýšlí. Jestli si něco odneseme, no, já Verich říká v nějaký předscéně, doufejme, no. Vytanuli ekologické otázky nové. Myslím, že všechno tohle bude mít vliv na dramaturgické směřování festivalu a mezinárodní spolupráci. Lidi se mnohem víc propojili, mají společnou zkušenost po celém světě. Tato situace trošku i pomohla, protože se máme více zpřáteli. Se více zpřáteli, zblížit. Vy to určitě budete vědět, že ruka, přes kterou svítí prostě světlo, na plátně ukáže úplně jiný obraz. Ruka může znázornit třeba králička nebo vlka. A to si myslím, že pro nás to zastavení je, že je to zvláštní, nevím, co to je, ale někdo zatím je. A vůbec to není koronavir. And I just can't wait for the time when we may celebrate Theatre World in Brno. A budeme se těšit, že přijedeme příští rok.